obrigado. Thank you.
Hamer je střelec naší první branky. Vráťa, gratuluju. Jsou to vždycky důležitý, protože to bys to povedlo už podruhý za sebou hned začátku takhle střelit branku. To je dobrý začátek sezóny. Tak dobrý to je, doufám, že to takhle bude pokračovat. Ale byly to dva takový góly, no jenom jakoby z náběhu, že jsem doklepával do prázdný brány, takže nic extra. Jak bys si zhodnotil ty jako ze svého pohledu zápas? Ze svého pohledu? Tak jako jsme samozřejmě rádi za 3 body, protože to je důležitý. Jsou první 2 zápasy, 6 bodů, to je super. Ale jako, když to mám vzít herně, tak to nebylo dneska úplně ono, no. Jako, málo jsme běhali, včetně mě, nevím čím to bylo, jestli jsou jako kluci zatavený, nebo tak počasí. Ono taky dneska bylo v podstatě nejteplejší den v roce, takže možná i to počasí mohlo hrát pro roli. Kombinace nám nevycházela hodně balonu, jednoduchých jsme ztráceli a jediný štěstí bylo, že nás jakoby ještě nepotrestali víc než 2 góly. Je teda na čem pracovat, ale 6 bodů do začátku sezóny, takže budeme se radovat. Díky moc. Přesně. Popisuje situace. No, tak první situace byla, že Tura na něj šel, odběhnul ten podkop, Tura mi to dával v hlavu do běhu a tady jsem si zasekl to stopera, pak nějak jsem to uklidil. Druhý, to Fanda mi nějak tam dával úplně před prázdnou bránou a zjistil jsem se na nějak trefil, ani nevím. To bylo těžký dneska hraní, viď? Docela jo, no, ale jako jsme se kousli a nějak jsme to dokopali, no. Ale začátek sezóny spokojený. 6 bodů. Jo, to jsme. Tak jo, díky. Kouli, první zápas je jeden, tak to je úspěšný start do sezony. Jo, je to dobrý, hlavně to nepřijde na trénování. Na to, že nehraješ celý zápas, je vždycky střídáš, nebo zatím si střídám, tak to je dobrá potence. Jak bys si zhodnotil dneska zápas? Zápas tak jako výsledkově, od začátku asi jednoznačný v první minutě gol, že jo, pak jsme přidali na 2-0. V druhém poločase další 2 góly na 4-0, pak jsme se to trošku zkomplikovali, jako výkon asi může být určitě lepší, ale proměnili jsme šance dneska, tak to bude jako pozitivní věc. 6 bodů začátku dvou zápasů. Tím můžeme být asi spokojený. No. Díky moc, se si daří. Letos poprvé mám u kabry trenéra, protože jsem na prvním zápase nebyl. 6 bodů, vstup do sezóny, myslím, se vydařil. No, vstup výsledkově, respektive bodově se vydařil, ale bohužel prostě i v dnešním zápase jsme podali slabý výkon. Jako za mě jsme jakoby to utkání nezvládli a byl jsem hrubě nespokojený s týmovým výkonem a s individuálními výkonama. Potěšil mě jediný Aleš Chábra a Karel Hejný, který má jakoby formu střídající hráč, ale musím říct, že dneska jsem byl hodně rozlobený po utkání. Tak mohlo hrát i roli i počasí, možná na extrémně nejteplejší den v roce, ono to bylo asi velmi náročné na tom sluníčku. Bylo to náročné a nemůžeme se vymlouvat prostě na počasí, protože bylo provar soupeře stejný a my jsme v podstatě v některých herních činnostech propadali a dovolím si tvrdit to, že dneska, kdybychom narazili na kvalitnějšího soupeře, i když nechci jakoby soupeře podceňovat, jo, soupeře, ale kdyby byl efektivnější ten soupeř, tak ten výsledek nebyl takový, jaký byl, ale mohlo to být skončit remízou do utkání. Tak je pravda, že první půlce jsme nepustili, bych řekl, skoro do ničeho, ale v druhé půlce už ty šance tam už měli, nakonec dali i 2 góly. Přesně tak. Co nás čeká? Teďka, protože máme anglický týden, takže v neděli myslím další zápas. Selčany, jestli se nepletu, Selčany hrajeme, takže musíme se připravit a skonsolidovat a připravit se, protože myslím si, že ten výkon, který jsme podali dneska, by na ten zápas na vítězství v Selčanech nestačil. Děkuju moc a držím palce, ať to vyjde. Děkuju.